přichází psychoterapeut, který působí v Olomouci a mimochodem vyrábí a prodává designové rakve, což je na něm ohromně zajímavý. Jirka Juraň! Básník, a myslím tím opravdový básník, je dnes velice vzácný a ohrožený druh. Něco jako va špinavé vodě duhový pstruh, něco jako černá ovce bílej páv, něco jako nemoc šťastných krav. Básníci měli vždycky za úkol chránit svět před ošklivostí, to je ale těžký úkol v současnosti. Krása slova se kam si vytrácí v době dnešní a básníci, kdysi hrdinové a celebrity, kterým se stavěli pomníky, jsou prý dnes tak trochu směšní. Když seš mladý romantik, tak to ještě není věc tak děsná, když říkáš místo měsíc luna a místo jaro vesna. Ale zkus po 40 mluvit o raním vlání, o skořápce ticha, nebo o pěně dní. Uslyšíš něco jako, hele, tak se zase hezky uklidni a mluv normálně, jo? Už seš velký kluk. A to ti klidně řekne žena, kterou si kdysi chtěl potkat i v Lukách. Jenomže ona už se dávno vrátila z těch Luk a zapomněla. Když tupá a šedá realita dlouho a silně na dveře básníku klepe, no tak prostě někdy zůstanou němi a jejich básnické střevo slepé. Jistě pár básníků ještě zbylo, co vyhlásili průměrnosti válku, ale daleko víc je grafomanů, říkankářů a pisálků. Dobrá báseň je jako úder blesku, jako uhrnutí kobrou, ovšem napsat špatnou báseň, to je stejná dřina, jako napsat dobrou. I kdyby zdal volový křídla, třeba nebude z něho Pegas. Básníci druhé a třetí třídy si klidně jezdívají první třídou, zatímco prvotřídní básníci ti leží na kolejích. Většině z toho, co jste si dnes přečetli, nepomáhali na svět můzy, ale dovednost, řemeslo, rutina a grif. Poezie se má k proze jako tanec k chůzi. Básník dokáže spolknout lokomotivu a vyplivnout dýmku. Umí přeplout oceán na kotvě. Když jeho slza skane do knihy, vyschne do podoby fialky a písmenkovou polívku nedojí, protože nechá na talíři epigram. Dobrá báseň přímo k srdci míří a věřte, že hloubku nelze nahradit šíří. Básník naslouchá jakému si tajemnému hlasu a i z bolesti a trápení života vyčaruje smutnou krásu. Nechtěl bych se dožít, to by bylo vážně k zblití, až Nobelovu cenu za literaturu dostane nějaký politický program nebo návod k použití. Pravej básník si dnes prostě neužije příliš slávy, přízně davů, světel reflektorů nebo pozornosti kamer. A nejspíš proto, a možná taky z nedostatku talentu, jsem jenom říkankář a slamer. Jirka Juraň.